jediného ze všech živočichů odívá příroda člověka cizími výtvory. Ostatním tvorům rozmanitě přidělila vhodný druh pokrývky. Z kořápky, tlustou kůži, ostny, chlupy, štětiny, peří, šupiny nebo rouno. Dokonce i kmeny stromů ochránila kůrou, někdy dvojnásobnou, před mrazy i žárem. Jenom člověka klade v den zrození holého na holou zemi, aby hned plakal a naříkal. Jaká to pošetilost domnívají -li se někteří, že od takových začátků byli zrození k píše. Ostatní živočichové rozvinou hned své schopnosti. Jedni využívají své rychlosti, druzí prudkého letu, jiní plování. Ale člověk neumí nic. Všemu se musíte teprve učit. Neumí mluvit, neumí chodit, neumí se krmit. Zkrátka samovolnou zásluhou přírody umí jen plakat. A proto mnozí byli hlasateli názoru, že nejlepší je vůbec se nenarodit, anebo aspoň co nejrychleji zemřít. Jedinému z živočichů byl dán člověku do pláč. Jemu jedinému zhýčkanost, jedinému ctižádost, jedinému lakota, jedinému nesmírná touha po životě, jedinému pověra, jedinému péče o hrob, ba i o záhrobní život. Žádný z jiných tvorů nemá křehčího života žádný chorobnější touhy po majetku, žádný zmatenějšího strachu, žádný dravější zuřivosti. Konečně ostatní živočichové v hranicích svého druhu žijí svorně. Vidíme, jak se združují a pevně stojí proti druhu jinému. Lvy nevybíjejí šarvátkami mezi sebou svou dravost. Had neútočí svým kousnutím nahada, i morská zvířata a ryby vrhají se jen na odlišný druh. Člověku však nejvíce zla vzniká právě od člověka. Epiktétos. Už jen splnit úkol člověka není ledajaká věc. Neboť co je člověk? Rozumný, smrtelný tvor, říkají. A svou rozumovostí od koho se lišíme? od šelem. A od kterých jiných tvorů? Od ovcí a jim podobných. Měj se tedy na pozoru, abys nedělal něco jako šelma. Když to děláš, pak si zničil v sobě člověka, nesplnil si jeho úkol. Měj se na pozoru, abys nedělal něco jako ovce. Když to děláš, pak člověk tímto způsobem v tobě zhynul. Uvaž, kdo jsi? Především jsi člověk, to jest ten, kdo nemá nic mocnějšího nad vůli, ale té je všechno ostatní u něho podřízeno a vůle sama není pro nikoho ani otrok, ani podřízený. Jsi občan vesmíru a jeho část. Dion z Průzy tak jako nehospodární lidé nemohou předložit počet, za co vydali jednotlivé položky, ani když najednou zjistí, že utratili mnoho peněz, tak většina lidí nemůže vydat počet ze svého času a života. Totiž na co vynaložili každý den, měsíc nebo rok. Vidíme, jak život ubíhá a uplývá čas, který by měl být lidem stejně cený a drahý jako peníze. Když někdo ztratí jednu drachnu, jistě to spozoruje a aspoň trochu ho to mrzí. A málo kdo už snáší klidně, jestliže přijde o více drachen. Vůbec nikdo se však netrápí proto, že promarnil den nebo i dva nebo tři. V prvním případě... To si lidé dovedou spočítat, že když si nedají pozor a nebudou se starat, najednou zjistí, že se jim nepozorovaně rozutekl celý majetek. Ale v druhém případě si neumějí spočítat, že nedají-li si pozor na každý den a nebudou-li dbát toho, aby neproběhl zbytečně, nepozorovaně jim uběhne a rozplyne se celý jejich život. Kratés. Vyhýbejme se neřestem všeho druhu, všemu zlu, jež provází lidský život, nespravedlivému jednání a nevázanostem, ale vyhýbejme se i těm svodům, od nichž vede přímá cesta k nesprávnému životu. Je dost už zlé, že nepěkné pohnutky bydlí jaksi v nás že k ním často dáváme sami podnět, ať už vědomky nebo nevědomky. Ale když už se nedovedeme tak docela vyvarovat ošklivých věcí, musíme se aspoň vědomně snažit o poznání nejvyššího dobra, o to, abychom v sobě vypěstovali vlídnost, umírněnost, trpělivost a také vztah k práci. To všechno jsou požadavky velmi obtížné a namáhavá je cesta k takovému cíli. Ale přesto pod těmi těžkostmi neklesejme. To velké snažení nás dovede k hodnotám ještě větším. Jako bychom místo mědi získali čisté zlato, tak práce nás přivede k ušlechtilému a dokonalému životu. To bude náš největší zisk jakého můžeme při svých snahách dosáhnout. Rozum, který řídí duši, je něco dokonale krásného a pro člověka znamená největší dobrodiní. Vyhledávej tedy moudré lidi a bude-li nutno, jdi za nimi třeba až na sám kraj světa. Epiktétos. Právě tak, jako slunce při svém východu nedbá ani na prozby, ani za přísahání, ale září a je s radostí vítáno lidmi, právě tak ty nedbej na souhlas a nečekej na chválu, chceš-li udělat dobrý skutek. Konej dobro sám od sebe a lidé tě budou milovat jako slunce. Solon Ničeho psíliš. Vyhýbej se rozkoši, která plodí zármutek. Pečeť své řeči mlčením a mlčení vhodnou dobou. Nezískávej rychle přátele a ty, které získáš, nezavrhuj rychle. Nauč se poslouchat, budeš umět vládnout. Rať občanům ne ty nejpříjemnější ale ty nejlepší věci. Neobcuj se špatnými. Měj v úctě, přátele. Chilón, poznej sebe. Nevyhrožuj svobodným, neboť to není spravedlivé. K hostinám svých přátel se ubírej pomalu, k jejich neštěstím rychle. Raději vol škodu, než hanebný zisk, neboť ona tě bude mrzet jednou a hanebný zisk vždycky. Nevysmívej se nešťastnému. Ovládej hněv. Poslouchej zákonu. Seneka, doufej v spravedlnost, ale buď připraven i na bezpráví. Především dbej, aby ses nedal zastrašit událostmi a spituj, co v které věci vězí. Poznáš, že jediné strašné, co je v nich, je náš strach. Nám, dětinským, dospělým, se stává totéž, co dětem. Děti se vyděsí, spatřili v masce ty, které milují, na které si zvykli a s nimiž si hrají. Nejen lidem, ale i událostem musíme umět strhnout masku a odhalit jejich tvář. Marcus Aurelius Antonius. Zejména pak v záchvatu hněvu si uvědomuji, že hněv není pranic mužného a že právě naopak mírnost a vlídnost jakožto plody větší lidskosti jsou i projevy větší mužnosti, a že jenom jimi člověk usvědčuje sílu nervů a zmužilost, nikoli vzlostí a nespokojeností. Čím blíže k ovládání náruživosti, tím zajisté blíže i k síle. Jako zármutek, tak i hněv je znamením slabosti. V obojím případě jsi raněný, který se vzdává. Malicherný schon po vnějším lesku, divadelní hry, stáda bravu a skotu, zápasy šermířské, kost hozená psům, ždibec rozdrobený do nádrže rybám, zápolení mravenců s břemenem, pobíhání vyplašených myší a pohyby loutek na drátech. To všechno má stejnou cenu. Zachovávej uprostřed všeho toho, nevypínavou schovývavost. Zároveň si však uvědom, že každý člověk má takovou cenu, jakou cenu má předmět jeho usilování. Plutarchos Vidíme přece, že při všech věcech nikoli v nejvyšší věk, ale zralost má přednost. Tak mezi rostlinami jsou nejlepší ty, které v krátké době přinášejí nejvíce plodů. Mezi zvířaty pak ta, která nám zaručují mnohonásobný užitek pro život. Mnoho a málo to není žádný rozdíl ve srovnání s nezměřitelným časem. Neboť tisíc a deset tisíc let je jen neurčitý bod. Nebo ještě spíše docela maličký díl jednoho bodu. Seneka. Znám jednoduchou zásadu, jak se vypořádat se všemi změnami, někdy nepěknými, které nás potkávají v životě. Nevyhýbat se tomu, co je nezbytné a co nutně přijde. Ať už máme na mysli smrt, stáří, odchod někoho, na němž nám záleží. Konečně ani nelze jinak. Žijeme často deptání nemocemi, za něž nemůžeme. Žijeme ve společnosti lidí nejrůznějších povah a jsme vystaveni jejich projevům, jež někdy pramení z nízkých žádostí, ba i šílenství. Ocitnali se v takovém nepříznivém prostředí moudrý člověk, opravdový filozof a necháli se vést jen svým rozumem. Nic si nebude dělat s nemocí, které napadnou jeho tělo, a nic ho nevzruší, ať je to šťastná nebo neblá příhoda. bude se umět vyrovnat i s nadbytkem štěstí, nestane se otrokem jalových přání a tužeb. Taková přání a nicotnosti si přivolej na pomoc, jestliže se ti líbí všední život, jaký vidíš kolem sebe. Jestliže však toužíš po něčem lepším, chceš-li dny svého života strávit co nejkrásněji, na podob život Sokratův a Diogénův. Xenofón. Je čas skončit, ale napřed ještě zaplatím svou daně. Poznání chyby je počátkem záchrany. Mám dojem, že to řekl Epikuros znamenitě. Neboť kdo neví, že chybuje, nechce se napravit. Nejprve je třeba, aby přistihl sám sebe při chybě, než se napravíš. Někteří lidé se svými chybami vychloubají. Domníváš se, že může pomýšlet na ten, kdo pokládá své špatnosti zacnosti? Proto pokud můžeš, Sám sebe obvinuj a vyšetřuj, hrají nejprve úlohu žalobce, potom soudce, nakonec přímluvčího. A někdy se postav sám proti sobě.